krásné ráno, nebo spíš už poledne, protože Adoš mě dneska nechal spát do 9:30. Jsem se před chvilku teda zbudila, no a dneska tam fakt úplně nádherně. Měli jsme jet na Modrou se podívat, ale Natálka, jsme včera byli pryč, vlastně byli jsme na Milotickém zámku, tak začala trošku kašlat a přece jen je po nemoci, tak to nebudem trošku přehánět. Takže uvidíme, co budeme dělat, no. Ale myslím, že půjdeme na fotbal, protože dneska začíná sezóna a my jsme takový jako fanatičtí fotbalisté nebo fanoušci, nebo jak to říct. Takže se půjdeme podívat na fotbal asi. Ahoj. Právě odjeli s Natálkou pryč, museli jít vybrat, protože my nenosíme u sebe hotovost a chceme jít vlastně na ten fotbal. A jedu tady tohle uklidit a půjdu pomalu chystat oběd, protože je 10:30. Dneska budou řízky. Že? Jestli se tam dostaneme teda. A já, to já. Tak, já jsem tady právě nachystala brambory a tady se bude vařit kedlubna. Jo, opět mám zasraný sporák. A protože vlastně já brambory nesmím, tak si udělám kedlubnu a chutná to skoro jak brambory, takže vřela doporučuju, pokud chcete náhražku za brambory, tak normálně uvařit kedlubnu. Tak jsme asi 2 hodinky naložili řízky, no ani ne 2 hodinky, asi hodinku a něco. A Adošovi s Natálkou to teda normálně klasicky mouka, vajíčko a strouhanka. A pro sebe, co je miláčku, ty nevidíš, že? To je problém. No, vyzuj si botečky, ano. A v sobě to obalím jenom ve vajíčku a potom tady mám droždí lahůdkové. Když si podíváte, tak je to taková jako strouhanka, že jo, na ten způsob. A hrozně lidí si to chválilo, hodně lidí, vlastně já jsem ve skupině na Facebooku ohledně low carb a právě, že všichni, že je to mega dobré, jako řízky tady v tomhle. Tak uvidíme, vyzkoušíme a potom dám vědět, no. Takhle vypadají klasické ve strouhance a takhle v tom lahůdkovém droždí. A musím říct, že jako moc rozdíl nevidím. Tak uvidíme, jaká bude chuť, ale musím říct, že tady to lahůdkové droždí je takové jako dost, že se to vždycky popapladí, no, blbě se to obaluje. Máme tady velkou stačnu, která sedí už jak my, že? Sedíš na velké židli a papáš. Máš říct, jo. No a takhle to teda vypadá a jsem velice zvědavá, jak to bude chutnat. My jsme si právě lehli, Natálka půjde spinkat. Poobědvali jsme a dokonce Adoš říkal, že to lahůdkové droždí bylo lepší než klasická strouhanka. Takže příště už budu obalovat jenom v tom. No, no a Natálka půjde spinkat a potom půjdem ven, tam fakt krásně. Mm.
No nejedem autíčkem, ne. Pojď, půjdem pěšky. Takže my jsme se právě vypravili vypravili na ten fotbal. Natálka před chvilkou stávala, spala hodinu 3/4 a táta někam utíká. Hele, kdybys byla to k čemu, tak mi to bohrneš. Bohrneš. Co ty to děláš? Co ty to děláš? Yeah. Musíš utáhnout, když to spadne. Jo, ale když to utáhnu, tak si to všimně. No. A tam bylo takové to očko, že? Yeah. To schovej pod to, ne? No, však to nech tak, to je jedno. Máš rajčátko? Máš ňam ňam? Je, aha, čas. Němý. A jsou dobře udělané? Nevím, pálí to, tyjo, mohlo bys si to vzít. No pojď. Chytáš mravence. Máš ho na prstě. Yeah. A ty jsi ho zabila, jako? No, ho fakt zabila. Ahoj, čau. Ježiš, no teď bude chytat mravence, jako. Kališová, zavři pusu, když se divíte. No pojď. Doma, došli zvenku. Natálka, protože chci chodit furt, nepapej to, sem a tam, je to úplně ideální. A už je 6 hodin a stále je jako mega světlo, tak si zvědavá, v kolik bude spát. Proč to děláš? Proč to děláš, ty jedna? Natálka teď doběhla, normálně se donesla z někam a křupky. Kde jsi to našla? A úplně jsem vám zapomněla ukázat moji zahrádku. Ještě mi tady táta musí udělat zahrádku. Ano. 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 Jinak jsem nějaká úplně unavená. Z ničeho nic bych šla úplně spat. A to je teprve 7:45 jako. Teda myslím, že 7:45. Tady ještě nemáme přetočené hodiny. 7:45.
Doufám, že Natálka půjde spát brzo, že bych šla jako s ní, no. A musím říct, musím teda zaklepat, že Natálku vůbec nepostihlo nějak jako ten přesun. Vím, že když šel z toho letního na zimní, tak ten byl jako celkem, to bylo hrozné. Ale teď super. Tulí. Kde se nám to došel potulinkat? Natálka. A tuli, tuli. Mama. Máma a tuli, tuli. Táta. Táta a děda, teta, teta a bába, mama, bába, teta, bába. A jak dělá husa? Gaga, gaga, gaga. Moc toho nevidíte, ale tady Natálka papa. A je teda něco před 8 hodinou a ona už bude spinkat a my se s váma rozloučíme. Vím, že tenhle vlog byl takový jako nějaký, ale doufám, že příští bude aspoň trošku zajímavější. Nezapomeňte dát like, odběr, sledovat na Instagramu a opět někdy. Ahoj!